Takže dobré odpoledne. Vítám vás u další přednášky s názvem Dotační software 2.0. Doufám, že si také užíváte dnešní open hall konferenci, tak jako já, a můžeme se s chutí vrhnout na další téma. Tato přednáška bude již o zmiňovaném dotačním softwaru, který zdarma a pohodlně mohou využívat obce či městské části pro správu dotačních programů, přijetí žádostí, jejich zpracování, kontrolu a mnoho dalšího. Více vám ale už prozradí Marek Sebera, který na dotačním softwaru pracuje. Pokud budete mít nějaké otázky, tak je směřujte do chatu a na konci si je všechny zodpovíme. Tak předávám slovo. Díky. Doufám, že se slyšíme. Ano, všechno v pohodě. Super. Tak všechny vítám. Doufám, že se mi tady mikrofon nebude otírat. Takže vítejte, krátká prezentace, potom si ukážeme prakticky na testovacím portále dotačního softwaru, jak to zhruba vypadá, a pak doufám, že teda bude nějaká plodná diskuze. Takže s chutí do toho, dotační software 2.0, je to vlastně produkt, který jsme jako otevřený města udělali pro primárně městskou část Prahu 3, ale vzhledem k tomu, jak se vlastně ten projekt vyvinul, tak se z toho stal software as a service, to znamená služba, kterou dneska otevřený města provozují, a ten vývoj, ty požadavky jednotlivých městských částí a obcí, tak vlastně všechno tohleto vedeme nějakým způsobem otevřeně. Proč jsme udělali software 2.0? Protože v únoru letošního roku, kdy s otevřeným městem získali ten software k dispozici, mohli se podívat, jak vypadá, jak je naprogramovaný, tak se na něj podíval NÚKIB, dal stanovisko, že ten software nelze dále provozovat. Vzhledem k tomu, že tam prostě bylo možné se stáhnout jako, nevím, privátní certifikáty bez přihlášení, jenom zadáním správný URL adresy nebo konfigurační soubory. Takže jsme udělali nový dotační software verzi 2.0, kterou od nějakého dubna, května máme veřejně. Ten vývoj vlastně byl veřejný od začátku. A dneska v tom projektu máme, krom teda Prahy 3, která už v tom teďka vlastně v září 2020 přijala nějakých, nevím, pár stovek žádostí, tak tam máme i všechny ostatní další městské části, které s náma testují, vyvíjejí, zkoušejí, definují si ty požadavky. A máme tam mimo Pražský, máme tam Brno, Medlánky, jednali jsme i Nový město na Moravě, ale to ještě aktuálně nevypadá. Každopádně ten software, tak jak jsme ho vyvinuli, tak je prostě jako provozovatelný na jako jednoduchý platformě na styku LAMP, to znamená Linux, Nginx, PHP a nějaká Maria nebo MySQL databáze. Cílem projektu od nějakého návrhu, nějakých projektových diskuzí, které jsme dělali v lednu, tak je prostě snížit hlavně to, co teda trápilo Prahu 3, což je vlastně každou úpravu formuláře, každou úpravu textu nebo já nevím, procesu zpracování té dotační žádosti, tak museli v podstatě dělat ajťáci. Fungovalo to tak, že úředník městské části volal přímo ajťákům, ajťáci potom fakturovali provoz a úpravy správě zbytkového majetku Prahy 3, a tahle ta situace prostě vycházela městskou část Prahu 3 na provozní náklady asi 30-40 tisíc měsíčně. Takže jsme se rozhodli, že prostě chceme udělat jako víceúčelový, široce použitelný, konfigurovatelný software, který nebude tu městskou část omezovat, nebude jí vlastně vytvářet ten vendor lock na dodavateli IT.
A zároveň teda požadavek byl, aby jsme samozřejmě zpracovali všechny ty původní data a poskytovali všechny ty funkce tak, jak vlastně ten portál to měl v těch letech 2015 až 2019. Což se nám celkem povedlo. Ten projekt je stále prostě ve vývoji, velmi aktivním vývoji, když to tak řeknu, protože co jsme neudělali s Prahou 3, tak děláme s Prahou 14, která se aktuálně připravuje na schválení dotačních zásad, nebo Prahou 12, která už od začátku října přijímá dotační žádosti přes ten software a případně s dalšími organizacemi, které mají zájem, třeba široký diskuze s magistrátem hlavního města o tom, co by chtěli, jak by to chtěli, jak by se jim to líbilo v nějakých integracích nebo v nějaký použitelnosti. V krátkosti nějaké výhody. Těch výhod je tam samozřejmě jako mnohem, mnohem jako víc, ale to, co typicky dotační úřady nebo obce města řeší při příjmu dotačních žádostí, tak je, že úředník zpracuje nějaký formulář žádosti ve Wordu, v Excelu, případně v nějakém mixu nebo nedej bože v 602 softwaru a potom nutí toho žadatele, aby nějak se jako dokázal poradit s tím formulářem, s tím Excelem, aby se tam přidával řádky nebo naopak ho omezuje, že prostě jako když chce udělat rozvahu projektu, takže to musí udělat do 10 řádků a ne víc. Takže tyhle ty všechny věci, to zrychlení vlastně toho vytvoření dotačního fondu, těch programů, účelů, který se poskytují dotace a formy těch formulářů, které vlastně se od žadatele vyžadují vyplnit, tak tohle to vlastně sjednocujeme. Samozřejmost jako podání žádosti datovou schránkou. A pak už ten zmiňovaný vendor unlock, to znamená schopnost úředníka, že si vlastně nastaví ten dotační portál, včetně funkčnosti jednotlivých programů, vytvoří si vlastní formuláře, vytvoří si vlastní týmy, nevím, komise, výbory, zastupitele, úředníky, který mají v tom dotačním procesu nějaký slovo. A v tom softwaru se prostě jako spojí s tím dotačním fondem, spojí si to s těma požadavkama a velmi pravděpodobně nebude ani potřebovat typicky žádnou jako úpravu. Čím dál tím míň samozřejmě je těch požadavků, kdy fakt jakoby se zjistí, ano, tady jsme něco nedomysleli, tady je potřeba udělat nějaký jako zásadní vývoj nebo zásadní refactoring. A čím dál víc je vlastně jenom těch jako uživatelských požadavků. Nevíme, jak si přesně nastavit tohle, pomožte nám. Jo, takže věci, které se nechají v dlouhodobém horizontu řešit dobrou uživatelskou dokumentací, kterou teda nutno říct nemáme. V tuhle tu chvíli máme dobrou dokumentaci pro správce, pro techniky, pro lidi, co by chtěli provozovat. Ne už dobrou dokumentaci pro ty samotný správce toho dotačního portálu, který se prostě potřebují pozvat kolegy a udělat ty formuláře, nastavit si ten fond, ty programy tak, aby jim to vyhovovalo. Ten projekt je v aktivním vývoji, jak jsem říkal, všechno vlastně je na tom GitLabu. A jenom pár jako připravovaných funkcí, protože to jsou typicky jako dotazovaný témata. Nejvíc žádanou funkcí, vlastně, která se z nějakých technických procesních důvodů prostě nestihla vyvinout teďka pro Prahu 3 a bude se vyvíjet teprve, tak je integrace se spisovou službou pomocí toho národního nebo rozhraní národní spisové elektronické služby. Potom generování smluv a dokumentů, to znamená, aby se úředník mohl vložit prostě nebo vytvořit nějaký template v Rich Text Editoru, vložit si do něj nějaký placeholder, který třeba do toho dokumentu propíšou, já nevím, číslo žádosti nebo bodový výsledek hodnocení nebo nějaký stav toho projektu, do kterého vlastně se dostalo rozhodnutím třeba zastupitelstva.
a uživatelsky definovaný datový sestavy, reporty. Typický problém, kdy vlastně úředník vytváří nějaký podklady pro jednání komise, výboru, rady, zastupitelstva nebo jiného orgánu, kde prostě úředník musí brát ty tabulky, které už v softwaru máme, nebo musel původně vlastně jakoby nějakým způsobem agregovat si ty informace v Excelu třeba a ty Excely potom jako správně připravit, dodat té komise, která do toho něco napsala, občas digitálně, občas papírově, potom zpátky jako přepisovat. Takže tyhle ty věci postupně, myslím, že se nám daří řešit a tohle to jsou určitě funkce, které v nejbližších, řeknu, týdnech budou k dispozici. Na GitLabu ten poslední odkaz, co je tady ve slajdu, tak je potom vlastně kompletní seznam těch požadavků, který už aktuálně máme, takže pokud by někdo chtěl srovnat vlastně jakoby požadavky jeho organizace nebo jeho klienta s tím, co ten software dneska umí nebo co by umět měl, tak buď jsou ty funkce už hotové, pak jsou v nějakém přehledu funkcí, ke kterým se dostaneme, a nebo jsou v přípravě, takže pak se stačí jenom na tom GitLabu přidat a požádat o nějakou, řeknu, prioritu nebo tam doplnit ten svůj komentář toho, že ten proces si ta konkrétní organizace představuje třeba trošku jinak. Pro vás, co byste měli chuť si to vyzkoušet, nebo pro ty obce, pokud ta obec si prostě chce vyzkoušet, jestli ten software by jí mohl vyhovovat, tak jsme se pokusili ten proces relativně zjednodušit. Pošlete nám e-mail, že chcete, spojíme ho s naší doménou nebo s vaší doménou, můžete se pak vyzkoušet tu administraci, vytvoření formulářů, podání žádosti, jak digitálně, tak papírově, hodnocení, průběh těch komisí, těch výborů, až po to finální stanovisko, schválení nebo neschválení té žádosti. A když se vám ten software bude líbit, nebo když si budete myslet, že vám prostě jako bude usnadňovat práci, život, tak je možný se ho od nás nechat jako poskytnout, nebo je možný si ho prostě stáhnout a říct svým ajťákům organizačním nebo nějakému svýmu stávajícímu dodavateli, aby prostě ten software jako si spustil a provozoval ho pro tu organizaci někde jinde. Jak si ten software můžete vyzkoušet? Díky asi tři týdny starý kolaboraci s operátorem ICT tady na Praze, tak máme dneska Docker. Image je v repozitáři nebo v tom container registry na GitLabu a případně ty definiční soubory jsou součástí repozitáře, takže by to pro zkušenýho Dockeristu nemělo být žádný problém. Druhá možnost je spustit si nějakou VPSku, typicky all-in-one. Ta produkce, na který dneska vlastně běžíme, tři městské části produkčně a ty ostatní organizace v nějakém testu, tak je prostě na dvou procesorech, na 2 GB ramky, včetně databáze a 10GB disku, takže to není vůbec jako velká, zásadní, složitá nebo na provoz prostě náročná, nebo finančně náročná aplikace. Měl by to vlastně být schopný uprovozovat, řeknu, běžný webař. Součástí repozitáře je prostě databázový schéma, výtažky z konfigurace Nginxu, Apache, PHP a nějaká technická administrační dokumentace, podle které prostě jako krok po kroku si to člověk jako nainstaluje a spustí, takže by to nemělo být žádný zásadní problém. Jenom pro úplnost ten ceník, protože to vyvíjí otevřený města, který sdružují obce a města po celé České republice, tak pokud už ta organizace, která by měla zájem o ten dotační software, je členem otevřených měst, tak to má zdarma v tom cloudu dneska provozovaným. Obce, které nejsou členy,
tak podle velikosti je to víc rozepsaný v tom ceníku, tak od nějakých 12 do 75 tisíc. A není problém teda asi dělat i ten on-premise, tu podporu nebo to provozování on-premise, který buď můžou zase zajišťovat otevřený města, nebo to může dělat kde jaká IT dodavatelská organizace, se kterou dneska už třeba máte smlouvu nebo nějakou předchozí zkušenost. A na závěr nějaký odkazy. Issues na GitLabu pro ty, kdo by chtěli vidět, co vlastně je v plánu nebo v jakém stavu ty jednotlivé požadavky dneska jsou. Ty tikety jsou volejblovaný i těma organizacema, který o tu funkce mají zájem, takže vidět prostě, co trápí Prahu 3, co trápí Prahu 12 třeba. Pak je ten dotační portál testovací lomeno about, kde vlastně je taková jako hrubá prezentace. Snažil jsem se udělat přehlednou, ale to samozřejmě ukáže čas toho, jak ten software vypadá, jak na tom dneska je, jaký funkce má, nemá, v jakém postupu vlastně jakoby jsme s vývojem. A pak ten samotný testovací portál, to znamená dneska simpsonovský městečko Springfield, ve kterém si můžete požádat o JOT na prevenci dopadů radioaktivního záření z elektrárny Mr. Barnce. A to je asi všechno. V rámci prezentace nazdílel bych vám obrazovku. V rychlosti bych asi ukázal pár průchodů tím dotačním softwarem a pak bychom se pustili do nějaké diskuze, pokud budete mít zájem. Takže snad vidíme. Takže máme na adrese DSV2 otevřený města.cz městečko Springfield. Ten portál vypadá vlastně a funguje úplně stejně jako portál Prahy 3 nebo portál jiný městské části, kterou dneska provozujeme. Běží na stejném serveru na produkci. Liší se jenom tím, že prostě tady na tom portále se tak jako hraje, zkouší. Teďka, když jsem přihlášený jako správce, tak samozřejmě mám i možnost vlastně nějakých žádostí nebo vytváření úpravy nějakých žádostí, abych si ten portál mohl otestovat. Žadatel má nějakou svoji identitu, právnický nebo fyzický osoby se všema důležitýma detailama, včetně jednatelské struktury, vlastně jejich právnických osob, kontaktů, bankovního spojení. A ta žádost má potom samostatně evidovanou historii žadatele, kterou organizace typicky vyžadují, má rozpočet, to znamená náklady a výnosy toho projektu, případně vlastní zdroje nebo dotace z jiných zdrojů na ten stejný projekt. A má nějaký formuláře, který musí být vyplněny. V tomhle případě jenom jeden nějaký testovací formulář, který ukazuje všechny jako typy formulářových polí, který ten systém tomu uživateli dovoluje, nebo tomu úředníkovi dovoluje vlastně jako vytvořit. Klasický datum, čas, zaškrtávání, výběr z možností, malý velký text, případně číslo s nebo bez desetinné části se souborem, s přílohou. A co tady teda teďka není, koukám, tak je teďka novější funkce nějakých menších tabulek s automatickýma součtama. Případně pak u té žádosti lze nahrát nějaký nepovinný přílohy, který ten žadatel by mohl tomu úřadu chtít prezentovat. Jakmile ta žádost je dokončená, přibudou tady tlačítka, nebo ukážou se tlačítka na odeslání. Odeslání lze provést přes datovou schránku, nebo ten úřad může přijmout tu žádost papírově, takže si stáhnete PDF, to podepíšete, dáte na podatelnu. Úředník se potom nastaví, že ta žádost byla podaná papírově.
A potom je tady celý ten proces, který vlastně úředník dělá, to znamená formální kontrola té žádosti, jestli má náležitosti, jestli je vyplněná ve správném programu, případně jestli že ta organizace provádí hodnocení, bodové hodnocení, tak lze hodnotit. Tady v tomhle případě nějaký kritéria bodový. Stejně tak potom může vytvářet návrhy, to znamená, jestli na tu žádost bude nebo nebude udělena podpora, jakou podporu odlišnou od té žádané částky, případně slovní hodnocení nebo úprava účelu té žádosti, na které teda ty peníze budou poskytnuty. Potom nějaký orgán, který provádí schvalování, to znamená ty návrhy, které třeba vytváří komise nebo výbor, tak se schvalují při rozhodnutí zastupitelstva. A následně, tady nemám žádnou žádost, následně nějakou možnost si nastavit, jestli teda u té žádosti už byla publikovaná, podepsaná smlouva, jestli žádost byla nebo nebyla vyplacená, až po to podání vyúčtování nebo kontrolu vyúčtování ekonomickým oddělením. Jedna z těch zásadních funkcí tak je ten návrhář formulářů, kde jedna žádost nebo jeden dotační program vlastně může mít jednu až nekonečně formulářů, který ten žadatel prostě musí vyplnit. Povinný, nepovinný políčka a ty jednotlivý typy, to jsme si ukazovali. Jsou tam i speciální formuláře, který jsou vlastně vytvořený na míru pro především sociální služby nebo financování sociální služby, který jsou teda po vzoru vlastně magistrátu, tak jak to adoptovali městské části v Praze, ale ty formuláře jsou dost podobné třeba i u ministerstva zemědělství nebo zdravotnictví. A potom ještě ta důležitá funkce, co je správa organizace nebo nastavení organizace. V tomhle případě Springfield. Zase věci, které by se jako úředník měl být schopný dělat sám. Upravovat si nějaké kontakty, povolovat si uživatele, vyžadovat datovou schránku nebo počet let, za který je rozkrytá historie přijatý veřejný podpory toho žadatele, až po nastavení toho ekonomického oddělení nebo nastavení technický, který jsou třeba certifikáty pro datové schránky nebo loga nebo nastavení e-mailového serveru uživatelů a hesel. A to je asi možná všechno. Nejsem si jistý, co by ještě vás mohlo zajímat, takže teďka asi odvírám tu diskuzi. Budu rád za nějaký dotazy. Super, díky Marku za přednášku. Pokud teda budete mít nějaké dotazy, tak je směřujte do public chatu. Ale já bych měl na tebe hned jednu otázku. Pochopil jsem správně, že s tímhle projektem jsi začal ty a pak jsi to začal nabízet obcím? Ne. Je to vlastně původně aktivita pirátského zastupitele místo starosty na Praze 3, Štěpána Štrébla, který vlastně požádal zastupitelstvo, aby ten dotační software vyjmulo z majetku správy zbytkového majetku Prahy 3, převzalo si ho, ten zdrojový kód zveřejnilo a ten následný vývoj a údržbu vlastně předalo otevřeným městům. A otevřený města dneska ten projekt vlastně zaštiťují finančně především, protože mají vlastně to, co ty členské organizace platí v členských poplatcích, takže financují ten vývoj a ten rozvoj. A já osobně jsem prostě jediným vývojářem toho projektu, nikomu vlastně jakoby ten software jako nenabízím, když to tak řeknu, nejsem vlastně jako obchodák. Na druhou stranu dělám vlastně veškerou tu
obchodně uživatelskou podporu. To znamená, když ta organizace váhá nebo má dotazy, tak jsem to typicky já, kdo se s nima baví, kdo se účastní těch konferencí, kdo jim vysvětluje ty limity třeba, nebo nějaký náležitosti. A tu obchodní aktivitu v podstatě zaštiťují asi otevření města tím, že postupně oslovují ty jednotlivé svoje členské obce, případně tomu dělají nějaký jako pozitivní promo. Aha, díky. A ještě se chci zeptat, když si myslíš, že tenhle software tak dokončíte? Je to bylo úplně na 100% ready? Nikdy. Nikdy. Ne, ten vývoj je dost jako neutuchající. Včetně toho, že se samozřejmě jako mění nějaká legislativa, takže se bude muset ten software být schopný přizpůsobit té legislativě, a včetně toho, že každá další organizace, která ten software zkouší nebo která by ho chtěla adoptovat, tak přichází prostě s těma svýma požadavkama, který se snažíme v rámci, protože udržujeme jenom jeden vlastně strom zdrojového kódu, jenom jednu vývojovou větev, takže se snažíme všechny ty požadavky vlastně jako korigovat tak, aby buď ta organizace se přizpůsobila tomu softwaru, anebo aby ta funkce, kterou ta organizace požaduje, byla udělaná tak, aby ji mohly využívat všechny ostatní organizace. Takže nemyslím si, že dokud ten software jakoby budou ty instituce používat, takže by se jako přestalo úplně vyvíjet, ale prostě bude to jako pomalinku, no, možná i velmi rychle, třeba klidně v průběhu příštího roku, jako utuchat to tempo a to množství těch požadavků. A spíš se to změní prostě na tu jako obchodní aktivitu, kdy prostě se jako bude oslovovat, bude se řešit, budou se dělat analýzy, cenové nabídky, ale pořád vlastně v tom stejném smyslu. Jo? Chceme, aby ta obec neměla tu závislost, takže pokud obec začne třeba, nevím, v rámci toho našeho cloudu a pak se rozhodne, že to chce provozovat on-premise nebo je to chce předat někomu, tak se vyexportují data, ten software už má k dispozici, a spustí se prostě jakoby samostatný server, aby ta organizace si mohla s tím dělat, co chce. Případně, aby si mohla dělat nějaké vlastní úpravy s tím, že teda se snažíme, aby pod tou licencí AGPL3 ty úpravy, které ty organizace si vlastně nechají někde vyvinout, tak aby jsme minimálně o nich věděli, když už bychom jako nemohli rovnou zařadit prostě do té hlavní vývojové větve toho softwaru. Díky. A ještě máme asi čas na poslední otázku. Plánujete, aby ten software používala jakby každá obec? A pokud jo, tak jakby je schopný ten software tady tohle všechno jakby vydržet? Bylo by to super. A asi celkem bez problému. Ne, opravdu jakoby ty nároky vlastně jakoby na výpočetní výkon, případně prostor v nějakém file systému na ty přílohy, které vlastně ty žadatelé vytvářejí, tak je celkem minimální. Jsou to jednotky gigabyte za rok na organizaci, takže jako úplně v pohodě můžeme mít ambici provozovat to pro všechny obce v České republice. Nemyslím si, že se to stane, ale minimálně by bylo fajn, kdyby to teďka vlastně jako po těch městských částech a s tím teda nějakým jako aktuálně plánovaným vývojem, tak kdyby to adoptovali nějaký větší instituce, protože mnohem méně peněz se jako utrácí na dotačních softwarech na malých obcích, mnohem víc samozřejmě peněz zbytečně prostě jako se investuje na ministerstvech nebo na magistrátě hlavního města. Jo. A to jsou prostě jakoby situace, kde třeba děláme ty analýzy s operátorem, třeba dneska se snažíme magistrát zlomit, aby prostě jako se přesunul z historický 602 toho XML form filleru na dotační software a na nějakou, minimálně třeba na Golem, jo, na tu datovou platformu pražskou. A ministerstva si myslím, že by měly být v podstatě analogicky úplně jako stejně schopný na ten dotační software přejít.
Zase se bude řešit nějaká migrace těch historických dat, ale myslím si, že ty přínosy prostě jako převažujou drasticky to, co dneska jsou ty provozní a údržbový, případně vývojový náklady. Takže jo, byli bychom rádi, kdyby se nám to povedlo takhle moc. Jo, takže si chápu, těch dotačních softwarů existuje už víc, jenom nejsou prostě kdyby tak dobře uživatelsky přívětiví. Dotačních softwarů existuje víc samozřejmě. Magistrát hlavního města má informační systém granty, ministerstva používají buď něco na míru, spousta obcí prostě má jenom papírový proces, protože vůbec nikdy nenapadlo, že by to šlo pořádně jako digitalizovat. A pak je tady na trhu asi jako největší majoritní konkurence toho našeho otevřeného software, nějaký software Grantis, který už má x letou historii a pravděpodobně asi teda jako funguje, naplňuje ty požadavky těch obcí, takže jo, jako dotačních softwarů si myslím, že tady budou minimálně nízký desítky, který prostě jako zajišťují nějaký formuláře, nějaký přílohy a nějakou zprávu toho dotačního procesu. Ale myslím si, že jsme jako v tuhle tu chvíli lepší než minimálně většina z nich, co dneska jsou. A máme tu ambici být minimálně v top 2. Jo, no je celkem zajímavý, jak jsi teďka zmínil, že některé obce ještě pořád používají papírovou formu. Což je vlastně celkem neuvěření, hlavně už v dnešním světě. A jako vlastně za Piráty, tak vy chcete prosadit tu online formu nebo tu digitalizaci? Nejsem pirát. Jsem příznivec, konzultant, krajský expert, ale nejsem člen. ta digitalizace prostě jako by měla postupovat rychleji. Však o tom taky bude mluvit Ondra Profant. A teďka díky koronaviru postupuje rychleji, ale spousta obcí prostě je buď tak malá, že prostě se jim to jako třeba jim přijde, že se jim to ani nevyplatí, ta digitalizace třeba toho dotačního procesu. A nebo naopak nemají tam nikoho, kdo by jako aktivně vyhledával ty možnosti. Jo? Že prostě jako mohli bychom tenhle ten proces digitalizovat, ano, ne, jak, co by nás to stálo, jo, prostě nemají buď ty lidský nebo ty finanční kapacity se tou digitalizací zabývat, takže ano, v těch dotacích minimálně prostě jako dneska, troufnu si říct přes půlku prostě obcí v České republice, tak má jenom tu papírovou formu, jo, to znamená, dali jsme vám na stránky obce nějaký Word a nějaký Excel, vyplňte to, podepište to i s přílohama, nám to přineste na podatelnu a my si to založíme do papírového šanonu tam, kde prostě sedí ten jeden dotační referent pro tu malou obci, který to má na starosti. Jo, já jsem právě pochopil, že jste Pirát, skrz text říkal, že jste tenhle software nějak převzali Pirátu nebo... Pirátský zastupitel na Praze 3 tu aktivitu vlastně jako vymyslel a protlačil přes zastupitelstvo Prahy 3 a otevřený města potom samozřejmě tu digitalizaci jako podporujou, ale taky otevřený města nejsou jako stranický orgán nebo nejsou přímo svázaný s žádnou politickou stranou. No ale no, stejně dřív nebo později všichni do toho online budou muset nějak vletět. A ta digitalizace je podle mě takhle nezbytná. Procentně. Tak jo, já děkuju Marku za přednášku. Díky všem za účast. Užijte se zbytek konference.